pro výrobu pající kapaliny, kterou nemusíme vymývat z důvodu oxidace pájených částí, je nejlepší kalafuna. Kalafuna sama o sobě je pryskyřice, ale pájecní v tuhém stavu není nejrychlejší ani nejlepší. Proto ji vezmeme, nadrtíme. Poté nasypeme do skleničky. A nalijeme do ní líh. Neustálým třepáním pak kalafunu v lihu úplně rozpustíme. Tato operace může trvat delší dobu, proto můžeme nechat kalafunu odstát a poté ji znovu třepat, dokud se nerozpustí. Takto připravenou kalafunu můžeme použít k pájení.